Zdar lidi, v březnu se nám trochu oteplilo, tak jsme se rozhodli, že budeme pokračovat v našem testování nábojů. Tentokrát jsme se rozhodli udělat test nábojů Sellier Bellot v různých rážích, takových těch klasických pistolových 9 mm Luger 40 až 45. Jako zajímavost tam máme náboj, který užívá Policie České republiky. Tento test pak následoval srovnání některých nábojů 9 mm Luger a rozhodl jsem se, že ho rozdělíme na dvě části. Takže v této části se soustředíme na ta SBčka a v dalším díle uvidíte srovnání devítek. Tak pojďme na to, na konci si zase řekneme něco k těm výsledkům. Moje kulky chrání tebe a tvoje kulky chrání mě. Na to, které kulky chrání lépe, se podíváme právě teď. A pustíme si k tomu nějakou muziku. Tak to fakt ne. Pro test song taky nebude to pravé. Máš nejhezčí zadek na světě. Máš nejhezčí zadek na světě. No jo, ale toto video není o mé sexy prdeli, ale o kulkách. Tak dejme radši nějakou klasiku. I see and I find in you every day for us something new.
life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Never cared for what they say, never cared for games they play, never cared for what they do, never cared for what they know. And I know, yeah. Pokud jste již viděli nějaké naše video s testováním nábojů, tak víte, že jako simulaci měkké tkáně používáme jíl. K tomu bych chtěl jenom dodat, že tentokrát se nám ten jíl podařilo udělat takový hustější. Líp se s ním teda pracovalo, ale pak byly ty výsledky trošku jiné než v minulosti. Víceméně ty výsledky jsou vždycky trošku odlišné, protože nikdy se ten jíl nepodaří udělat úplně stejný. Ale pokud testujeme určité náboje v daný den, tak ty podmínky jsou vždy stejné a ty výsledky jsou pak porovnatelné. Takže pokud byste chtěli porovnat třeba nějaký dnešní náboj s tím, co jsme testovali v minulosti na jiném materiálu, tak se to porovnávat prakticky nedá, ale pro dnešní účely to bylo úplně dostatečné. Teď si pojďme vyhodnotit výsledky testu, ale místo mluvící hlavy vám je řekne mluvící ruka. První část testu jsme věnovali nábojům Sellier Bellot. Pro zajímavost jsme odstřelili nejdřív celopláště, takže 115 grainový Luger, 180 grainová 40 s komolým kuželem a 230 grainů Ogival 45. Tyto náboje jsme testovali už v minulosti, když se nemohla používat řízená deformace. Tento náboj ničím nepřekvapí, prostě probíjí hrozně daleko. Spíš zajímavé bylo to, že ten Luger probil ten jíl asi, nebo konkrétně v jednom případě do 56 cm, ve druhém do 62, tak byl zhruba veliký ten blok jílu, který jsme používali a střely se nám teda podařilo dohledat. Samozřejmě tam nedochází k žádné deformaci, je to prostě klasická střela. A u té 40 a 45 tam nám ty střely prošly, takže jsme je nedohledali. V řízené deformaci jsme vybrali náboje stejné gramáže, takže 115 Luger, 40 180 grainů a 45 230 grainů. Stříleli jsme to do čistého jílu a pak jsme ten jíl oblekli, aby simuloval nějaké reálné podmínky, takže jsme tam dali vrstvu sádla a oblečení. Tam je důležité takovéto pokusy dělat, protože pokud dáte před ten jíl nějakou překážku, tak se stává, že některé náboje fungují jinak. Většinou se jim zaplňuje ta dutina před příchodem do té měkké tkáně a některé prostě se vůbec neotvírají, otvírají se omezeně a je třeba to vědět. Když se zaměřím na ten čistý jíl, tak tam jediný rozdíl, který byl nějak markantní, byl ten, že 9 se zavrtávala do menší hloubky. Ty údaje průniků jsou potom pro nás takové orientační, protože samozřejmě ten jíl má úplně jiné složení, jinou konzistenci než běžná živá měkká tkáň. Tam máte vodu, maso, kosti, je to takový nesourodý materiál.
takže pak se nedá usuzovat z toho, že tady máme nějakou hodnotu, kterou ta střela probila do jílu a že by ta hodnota odpovídala té živé tkáni. Je to prostě jenom taková orientační věc. Nyní si můžeme ukázat vlastně ty střely, které jsme vykutali z jílu. Začnu tím lugerem. Je u něho zajímavé to, že to se nám stávalo u všech těch SBček v minulosti, že se vyslékali z pláště při průchodu jílem. Tentokrát se to stalo ku podivu jenom u toho lugeru. Nebo aspoň teda ve většině případů. Tady vidíte střely, které jsme vykutali a vidíte, že mají různý průměr. Jeden je menší, jeden je větší. To, co je víc rozpláclé, tak to je střela, která prošla čistým jílem. Prostě narazila na ten materiál, který deformoval ve vyšší rychlosti a více rozplácla. Tady tato střela prošla přes to sádlo a oblečení, ale prakticky fungovala podobně jak ta střela do čistého jílu. Tady jsou teda znovu ještě ty vyslečené pláště, které byly poblíž té střely. Taková zajímavost, tak to právě může vypadat střela. To je úplně stejná střela, tady ta 115 od Lugeru s řízenou deformací, která se nerozevře, ale nebylo to teď při tom našem pokusu, který jste viděli ve videu, ale střelili jsme to do dřeva a tam vidíte prostě, že ta dutina se zahltí a střela pak zůstane prakticky stejná, malinko se splacatí. Můžete to porovnat s tím celoplášťovým Lugerem. Ale znovu opakuji, bylo to dřevo, nebylo to nic z testu. Potom tady máme 40 a opět máme tady menší průměr a větší. Ten větší průměr je znovu střelený do čistého jílu, ten menší přes tu překážku, ale tady nám to zůstalo pěkně plášť spojený s olovem, takže střela fungovala dobře. V 45 se nám stalo to, že při čistém jílu vidíte pěkná deformace, trošičku se tam plášť oddělil, ale prakticky zůstal přilepený na olovu. Ale v okamžiku, kdy jsme stříleli přes tu překážku, už ta 45 právě dělala to, zřejmě díky buď menší rychlosti nebo té impozantní dutině, která bych řekl, že je sice impozantní, ale asi bude i náchylnější na to, aby se zahltila tím materiálem, tak se nám stalo to, že ta střela se tak jenom deformovala z části, potom se oddělila od pláště, který zůstal u ní, ale zase vzdálenost průniku nebyla nějaká hrůzostrašná, řekl bych, že byla jakože v pořádku, jenom je tam vidět ten rozdíl. A potom se nám do rukou dostal jeden náboj, který používá Policie České republiky. Ty parametry si můžu jen domýšlet. Myslím si, že to je tady tento náboj, který má 100 grainovou střelu, aspoň mě to tak přišlo, když jsem porovnával nějaké parametry na stránkách Cellier Bellot nábojů pro ozbrojené složky. Bohužel jsem zapomněl vyfotit náboj předtím, než jsme ho vystřelili, tak mám jenom to, co z něj zbylo, tu střelu, protože ono je to homogenní střela, bezolovnatá. Deformovala se velice pěkně, výsledek byl, bych řekl, zajímavý. Já se schválně podívám do tabulky. Mělo to námi měřenou rychlost 395 metrů za sekundu a nějakých 507 joulů energie. A stříleli jsme to jenom do čistého jílu, protože další náboj jsme neměli a ten průnik byl 27 cm a expanzní dutinu to udělalo 9,5, takže ten náboj dle mého fungoval velice pěkně. Bohužel mrzí mě to, že jsme neměli další ten kus, aby jsme to prohnali překážkou. Ale myslím si, že to nebude až tak tragické, protože SBčko začalo dělat náboje takového podobného složení i pro civilní trh. A ty náboje vypadají takto. Mám to jenom vytištěné. Název je XRG, určitě jste o tom slyšeli.
Já jsem se pokoušel je sehnat v momentě, kdy ty náboje byly vlastně novinkou a to se mě nějak nedařilo, tak teď jsem zadal novou objednávku na 9 a na 40, protože to jsou moje ráže, které používám. A pokud ty náboje dojdou, tak chceme udělat další test srovnání těchto nábojů už v nějakém komplexnějším testu a nejspíš, že porovnáme i s těmi klasickými SBčky. Náboje XRG už budou nějakým způsobem dražší. U těchto SBček, těch EHPček je výhoda, že furt je ta střela nebo ten náboj v nějaké normální cenové relaci. Řekl bych, že funguje úplně v pohodě, adekvátně. Nechci kecat, protože teď si nepamatuju, kolik stojí ty 40 a 45, protože to nejsou moje náboje, já je v této ráži nepoužívám. A vezmu teda jenom cenu tady této 9, ta je teď odhadem tak kolem 9 korun. A na to, že ten náboj jako je fakt poměrně levný, tak řekl bych, že vůbec nesklame, dá se úplně normálně používat. Já ho teda nenosím, já nosím jiné náboje, já nosím federály, ale zase ten federál je úplně za jiné prachy a v porovnání, co je schopné to SBčko udělat za výkon a za díru, jak funguje, tak si myslím, že je to náboj, který je pro běžného střelce, který nechce nějak výrazně investovat a chce mít normální náboj na sebeobranu, který neprostřelí milion chlapů, tak úplně adekvátní. Tvoje kulky chrání... Ne, moje kulky, že? Už to říká na piči. Myslí si čí kulky, vole. Myslí si, čí to mají být kulky. Tak ticho. Moje kulky chrání tebe a tvoje kulky chrání mě. A které kulky chrání lépe, to si teď ukážeme ve videu. To jsem řekl špatně. Když si až do té kamery, tak je to v pohodě, ale však se na to klidně mrkni, na to, které kulky chrání lépe, se podíváme. Toto bude nejtěžší část dnešního dne, vole. To je z testu nábojů Sillier bylo všechno. V příštím díle uvidíte testy některých nábojů 9 mm Luger. Hlavně nám šlo o test tohoto náboje od Lapui. Oslovil mě jeden sledující z Prahy, že by rád tento náboj otestoval. Tak jsme se domluvili na předání a podrobíme ji našemu testu, ve kterém ji srovnáme s náboji, které už máme ověřené. Výsledky uvidíte za chvilku a zatím se mějte. Zdar.